Tak a máme tady první pokus ze 6G. Klidně, strong guy. Ještě kavalek. Tak, čmaj. Čau na šrodek. Slavek, tím se tady nejlíp. Slavek se začíná bát trošku. Dýcháš? Máš vejkačku, ne? Južně. Jeden se do góry. Čo máš? 6 dízel, maximum level. Co bylo? 6. Ještě mě máš. Tak? Už? Co to kartu, to má smysl, no?